Třetí ročník tvojí nejoblíbenější e-commerce konference ShopCamp už je tady zas. Letos 16. září. Větší, ale stále zdarma. Přibyl sál, do kterého si přednášku můžeš přihlásit i ty. Tak dej si pauzu odchytání a chyť si místo. Registrace spouštíme 1. srpna od 14:00 odpoledne na shopcamp.cz. A kde? Znovu tady, v prostorách ČVUT v Praze. Těší se na tebe ShopSys, ShopTet a já.